Čau, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu, u druhého dílu ze hry 7 Days to Die, tady je opět Jarda. A ještě než se vrhneme do hry, tak tu mám pár pointů a vysvětlivek na začátek. Jak jste si mohli určitě všimnout, tak jsem založil nový svět. A hnedka vám vysvětlím proč. Je to kvůli tomu, že jsem vám v prvním díle sliboval, že budu hrát za kamerou, že si vyzkouším nějaký světy a nějaký hry prostě, abych se něco přiučil v téhle hře a tady to. A potom jsem hrál s kamarádem a promazával jsem si světy a nechtěně, co se stalo, tak jsem smazal ten náš svět, který používám jakoby na YouTube. Ale vůbec to podle mě nevadí, protože jsme tam stejně ještě ničeho nedosáhli moc a byli jsme teprve na začátku, takže kdyby to bylo už jakoby v nějaký jiný fázi, tak neřeknu, ale takhle je to úplně jedno. Tak to byl takový první point na začátek. A jako druhý, co je nového, takže vlastně o téhle hře jsem se dozvěděl a jak jsem vlastně hrál za kamerou a tady to, tak jsem zjistil tak nějak, jak by se měla tady ta hra hrát. Koukal jsem na videa a jo, a docela si myslím, že to půjde. Chtěl bych se vám omluvit, já jsem vám v prvním díle říkal, že vlastně ty úkoly, které máte napravo nahoře, které se vám tam objevují, že není potřeba je plnit, ale postupem času a postupem hraní jsem zjistil, že je dobrý je právě plnit, jelikož vás po určitým počtu nějakých splněných těch úkolů vás to zavede k obchodníkovi a obchodník je jedna z nejdůležitějších věcí vlastně v téhle hře. Dovolím si říct, že prostě bez obchodníka tady ta hra skoro ani nejde hrát, protože vlastně s obchodníkem tam pak kšeftujete a prodáváte mu věci, kupujete si od něho věci. Navíc vám tam dává i nějaký úkoly, jako nějaký čištění baráků a nebo prostě hledání nějakých jeho zásob zakopaných a tady to a potom vám za to dává docela pěkný odměny. Tak, to by bylo k tomuhle. Jako další, co je novýho, tak hnedka vlastně po natáčení prvního dílu jsem si pořídil nový sluchátka s mikrofonem. První díl jsem natáčel bez sluchátek, bez mikrofonu. Koukal jsem na to video a nebyl jsem úplně 100% spokojený s tím výsledkem, hlavně s tím zvukem, tak doufám, že teď už to bude o něco lepší. A to je asi skoro všechno. Taky jsem si vzpomněl, že v prvním díle jsem říkal, že zkusíme v té naší vlastně sérii téhle hry, že zkusíme ani jednou neumřít, což bych dále byl jakoby toho názoru, že by to bylo fajn. A pak mě napadlo, že bych si mohl dát ještě nějaký další questy, nějaký další úkoly, který bych jakoby musel splnit. A jako první mě napadl takový návrh a dát si takovou challenge, že prostě do prvních 15 dnů hry, maximálně 15 dnů téhle hry, bych chtěl mít motorku. Ona je tady taková ta babeta, obyčejná, pro ty, který hrajete 7 Days to Die, tak to určitě víte, je tady v té nové verzi je taková babeta, klasická motorka. A pak je tady ještě vytuněná motorka, která je fakt jako rychlejší a je obrněná hlavně, takže s ní můžete i prostě přejíždět zombíky, zabíjet zombíky, všechno. A myslím si, že do těch 15 dnů, aby jsme byli skromní, tak stačí asi ta obyčejná babeta, anebo minimálně kolo, což je taky jeden z dopravních prostředků, který v téhle hře je. Kolo nebo motorku prostě. To je takový první quest, který bych si dal do těch maximálně prvních 15 dnů téhle hry. No, já už to asi teda nebudu dál okecávat a vrhneme se rovnou na hraní. Ještě jako první věc, kterou jsem chtěl udělat, je, že půjdu také do mapy a chtěl jsem si tady uložit waypoint. Dáme si to takhle.
a pojmenujeme ho spawn místo. Hned vám vysvětlím proč. Je to z toho důvodu, jakoby dělám to hlavně kvůli sobě víceméně. Je to z toho důvodu, že kdyby náhodou se stalo a my jsme tady měli odehraných už třeba nějakých, nevím, plácnu 60 dní v téhle hře, tak by bylo určitě někdy fajn se jít vlastně podívat na ten úplný start, jak jsme začínali a na ten úplně začátek, kdy jsme ještě nic neměli, jo, podívejte, takhle to tady můžu takhle udělat. Do inventáře nic nemáme. A myslím si, že prostě až budeme nějak pokročilí v téhle hře, třeba fakt říkám 40. 50. den téhle hry, tak si myslím, že to bude taková nostalgie, jak pro mě, tak možná i pro vás. Že se sem prostě vrátíme a zavzpomínáme si na ty starý dobrý časy, na ty začátky krušný a to. Dobře, jdeme do hry. Máme tady jídlo. Ještě se omlouvám, já tady jenom... Dobrý. V pohodě. Jídlo, to se hodí. Do začátku. Prohledáme auto. Hele, máme tady dvojkovou lopatu. Tak ji hnedka využijem asi... Ne. Dobře, říkal jsem, že je dobrý plnit ty úkoly, že vás to pak zavede k tomu obchodníkovi. Jako první tady máme, že máme získat plant fibry, což je vlastně tady ta tráva. Teda prdlajs, pardon, omlouvám se, kecám. První máme, že si máme postavit bedroll. Jo, byl tam první úkol s těm plant fibrama, protože jinak bychom nepostavili bedrollku. Už v minulém díle jsem vlastně vysvětloval, k čemu je ta postel, nebo ten spacák, nebo co to je vlastně dobrý. Je to z toho důvodu, funguje to podobně, nebo na stejný způsob jako v Minecraftu. Když si někam vlastně položíte bedroll, jo, tak. A teď vám to můžu ukázat nahoře, nad tím ukazatelem dne vám to ukazuje jakoby kompas. Vám to tam dalo postel, obrázek postele a vlastně to vám udělalo set home, se dá říct. Takže kdybyste umřeli, tak vlastně vás to spawne na tom místě, kam jste si položili tu postel. OK. Takže jdeme plnit další úkoly. Jako další máme, že máme získat strom. 2x dřevo a 2 kameny. Jeden už máme. Jeden kamen už máme. Potřebujeme ještě druhý. Kde máme nějaký kamínek? No tak. Potřebujeme nějaký kamen. Jak už jsem říkal v prvním díle, videa chci točit tak 25-minutový až 30-minutový. Díl bych to asi nějak nehrotil. A co bych vám ještě tak řekl důležitýho, hele. Tohle si vezmeme. To by mohl další úkol, který půjde asi, myslím, potom. Teď si nejsem jistý. Musíme získat kamen a pak budeme craftit sekeru, tuším, že tam je úkol. Já už si je docela pamatuju, ty úkoly, jak jdou za sebou, ale furt si nejsem jistý. No, ale já tady žádný kamen nevidím, to je docela průšvih. Jo, určitě, kdybyste měli, hele, kamen. Určitě, kdybyste měli nějaký nápad na nějakou tu další výzvu pro mě, tak mi to napište do komentáře, rád vám vyjdu vstříc a budu rád za každý návrh, který mi dáte. Tak. Teď si máme vyrobit oblečení. Tak jdeme na to. Jo. A hned potom je, že si ho máme oblíct. Takže... Tak a tak. Teď vyrobíme
Jo, nevyrobíme ještě nic, protože nemáme dostatek dřeva, ale už máme sekeru. To znamená, že se nám teď bude mnohem líp těžit. Jak si můžete povšimnout, tak já u téhle sekery mám jedničku a vlastně tady, když se podíváte, tak je jednička a je to tady hnědý, že jo. Tu lopatu, kterou jsme našli, tak je to dvojka, je to vlastně durabilita, je to vlastně výdrž toho nástroje. A jelikož teď jsme právě začali, tak je ta durabilita 1, což je vlastně nejhorší. A hned vám, teď jsem se mám na bod, hned vám povím, jak tu durabilitu vlastně vylepšovat. Dozvěděl jsem se, že v tady té verzi, protože ve verzi, kterou jsem hrál předtím, tak to levelování a to sbírání skill pointů a celkově zvyšování té durability nástrojů a zbraní bylo mnohem jednodušší. Ale v této verzi to vlastně jakoby je těžší, to znamená, že vlastně to levelování jde pomalejš a už se nenachází tak velká durabilita na těch nástrojích, jako se nacházela dřív, jo. Takže plásnu třeba dřív prostě třeba, já nevím, durabilita 15 byla úplně nádherná, nebo nádherná úplně ne, ale byla dobrá, nebo lepší. A tady v té verzi vlastně můžete být rádi za kvalitu 6. A je to úplně bomba. Jo, třeba šestkové věci prostě jsou v téhle verzi úplně bombastický prostě, jo, že to je takový už těžší, to levelování a všechno celkově. Takže tak. No, plním ty úkoly, protože zatím jakoby neplánuju nějaký velikánský prohledávání baráků, protože jsem fakt zjistil, že je nejlepší nejdřív najít toho obchodníka, no. Protože vlastně já už jsem si to tak jakoby naučil, že najdu obchodníka a vlastně zabydlím se někde kousek od něho, protože je to vlastně jakoby výhodný bydlet kousek od obchodníka, no. Máte to prostě k němu kousek a tak. Samozřejmě postupem časem, až budeme mít třeba tu motorku, tak nám to už bude víceméně jedno. Že jo, protože prostě je to dopravní prostředek fakt jako bombastický, dostanete se všude rychle a nemusíte nic řešit, jo. V noci prostě, a teď z začátku v noci prostě budete prostě podělaný strachy jít ven a s motorkou nebo prostě s kolem, už i s kolem jsem v noci prostě jezdil normálně na ulici, jsem jezdil s kolem a bylo mi to tak nějak jakoby fuk. Takže ta motorka je fakt jako super věc. Já teď koukám, opravím si sekeru a koukám, co máme za další úkoly. Jo. Máme vykraftit tohle. Wooden block, dřevěný blok. A máme ho vylepšit. Tak. A teď máme vyrobit campfire. Ohniště. A já tuším, že tohle je poslední quest, který máme. A potom už bude obchodník, takže pak už se vydáme za obchodníkem. Ale ještě nejdřív, než bych se vydal za obchodníkem, to není kámen, to nepotřebujeme, já potřebuji nějaký ložisko kamene. Z tohohle co? Z toho padá kamen? Ano, z toho padá kamen. Potřebuji jich teď 5, abych si mohl udělat to ohniště. Tak, uděláme ohniště. Jako další úkol samozřejmě bude to ohniště někam plácnout. Tak. A máme tady obchodníčka otevřenýho. Jak je od nás daleko? Ani ne moc. 370 metrů, jestli koukám správně. To není zas tak daleko, to je dobrý. Čekal jsem, že bude dál.
Tak, zkusíme si teda první kill v tomhle díle. Video nazvu normálně druhým dílem, ale respektive bude to, dá se říct, jakoby první díl, no. Ty bláho, co si děláš srandu? Tak tohle se mi ještě nestalo. První zombie, kterýho jsem zabil v téhle hře, na tomhle světě, a hnedka mi z něho padne loot. Tak uvidíme, co nám dal. Hele, nádhera. Dal nám painkillery, prášky na bolest teda. Tady máme 7 ironových šípů a 8 nábojů do 9. OK, to vůbec nebylo špatný. Jsme měli docela štěstí. Každopádně, my máme vykraftěný ten luk. Rád si dělám pořádek v tom hotbaru tady. Dobrá, dobrá. Přebijeme. Teď najdeme nějaký kameny. Tak. Říkal jsem kameny, ale hnízdo se taky hodí, že jo? Kolik máme dřeva? 205 dřeva. No ty kameny váznou, hele. Výborná práce. Vykraftíme si ještě nějaký šípy. A já nevím, jestli teda vyčistíme tenhle barák ještě. Protože já koukám na hodiny, jsou 4. A jako obchodník je kousek, to víme. Ale pokud si to pamatuju dobře, tak v této lokaci je tenhle obchodník, se jmenuje Joe. A v tom jeho okolí vlastně skoro žádný město není. Mimochodem, rád bych bydlel, jsou tady takový městečka a občas v nějakém tom městě jsou prostě takový luxusní baráky, skoro až velky se dá říct. A napadlo mě, že prostě bych se ubydlel tam. Zabydlel teda. Ale samozřejmě pak jsou různý jako způsoby bydlení. Můžete bydlet buď to v nějakém baráku, který kompletně přestavíte, nebo prostě podzemí, nebo kdekoliv. Jsou tady i nějaký vojenský základny, které jsou celkem dobře opevněný. Takže tam můžete taky vlastně bejt. Opět to nechám otevřený. Pokud teda jako mi budete chtít napsat do komentáře, kde se mám teda jakoby zabydlet, tak určitě budu rád. Aha, super. Aspoň uvidíte, jak umím střílet. Teď jsem měl štěstí, že jsem se tolik nestrapnil a dost. Mimochodem další dobrá věc v této nové verzi je, že v těch zombíkách vlastně zůstávají ty šípy. Dřív jste je prostě vystřelili a ztratili jste je. Teďkon prostě, když ho zabodnete do toho zombíka, tak vám zůstane. A zůstane vám a můžete si ho sebrat zpátky. OK, aby tenhle díl nebyl tak nudný jenom o těch začátcích a tady to, tak jsem se rozhodl, že prostě jdeme dovnitř, rašnem to. Koukneme tady, vyčistíme barák. Vyčistíme tenhle barák a asi bych tu strávil i tu noc a ráno se vydal za obchodníkem. Si děláte srandu, že ten barák je prázdnej? Ne. Už tu máme návštěvníka. A hnedka mě musel majznout. Výborně. Tak jo. Mimochodem, tyhle obrazy jsou dobrý v barácích. Můžete z toho mít... Občas za těma obrazama bejvá skrytej loot. Hej, wait, what? Jo, dobrý. Už jsem se bál, že mě to nepustí zpátky.
Dobrá, dobrá, dobrá. Tady to máme prozkoumaný, tady je to taky prolezlý. Ještě, hele, boty, nice, super. OK. Tak jo. Je 18:50. Tady jsou jenom dveře ven. Tohle byly taky dveře ven, pokud se ano, nepletu. Dobrá, dobrá, dobrá. Takže hořejšek máme asi prozkoumanej, řekl bych. Což je fajn. Tohle je dobrý. Tady si plácneme tu torčku, aby jsme tu měli světlo. Prozkoumáme ještě. Au, to bolelo. Zemři. Tak je hodná. Fuj, to jsem se jílek. Tak, tady máme nějaký prádlo špinavý, máme v tom šitíčko. Mimochodem věděl jsem, na co to šitíčko je, ale už jsem to zapomněl. Takže do příště vám to určitě zjistím. Ještě jedny dveře. OK. Záchod, v tom občas bývají zbraně. To je dobrý, až budete hrát, jestli budete někdy hrát, tak prohledávejte záchody, protože občas se to prostě vyplatí. Mimochodem tady ty věci je taky dobrý třeba rozbíjet. Protože občas pod tím může něco být. My máme 19:55. Dámy a pánové. Máme to tady víceméně asi prozkoumaný už. Trošičku poopravíme. Ne, tyhle nemusíme. Poopravíme si ty dveře. A zkusíme to teda přečkat první noc. Ještě to tu prohledám. Jako necítím se tady úplně nějak bezpečně. Možná tu challenge, kterou jsme si dali hned v prvním díle, že zkusíme neumřít, možná to už dneska jako neklapne. Slyšel jsem zombíka. Ježi, já se omlouvám, že nemluvím, ale já jsem fakt dost jako napjatý teďko. Jo, co bych mohl udělat je, plácneme si sem tohle. Jmenuje se to Landblock. A je to moc dobrá věc, dámy a pánové, protože jakmile si položíte tenhle Landblock někam, do místa, kde jste to vyčistili, tak se vám automaticky tady nebudou spawnovat enemies, nepřátelé. Sakra, já potřebuji vyskákat nahoru aspoň. Dobře. Tady máme loot. Kouknem. Hele, penízky, ty jsou pak dobrý pro toho obchodníka. Dobrá, dobrá tedy. Takže. A slyšíte to, jo? Já se tady přikrčím. Dám si sem radši tu postel. Někam. Nevím kam. Sakra, ona se nejde plácnout. Jo, dobré. Tak jo, máme postel a začíná nám noc. V 10 hodin začíná noc a vlastně, kdo by to nevěděl, proč se takhle schovávám, tak je to z toho důvodu, že v noci jsou zombíci mnohem agresivnější a běhají a je to prostě nebezpečný přežívat venku v noci. Dobrá, takže já to tady asi střihnu a
ozvu se vám za chvíli, až bude ráno. OK, já jsem zpátky. Mezi tím, co jsem čekal, až bude ráno, tak jsem se koukal na to video, na kvalitu zvuku teda, respektive. A jo, je to lepší. Hlas je určitě lepší. Jo, tady mám cestu. A taky jsem ještě přemýšlel. Koukal jsem, že máme 4 ty pointy. A uvažoval jsem, do čeho to dát. A určitě první, který dáme, tak bude určitě tadyhle do síly. Celkově. To bych dal. A potom bych dal tady Miner 69. To znamená, že budeme moct mít už sekeru s durabilitou 2, tuším, pokud se nepletu. Kouknem na to. Jo. Durabilita 2, takže to nemůžeme vyskrepovat. A máme sekeru s durabilitou 2. A ty zbylý 2 bych určitě dal tady do intelektu. A dal bych to sem, aby se nám mohlo otevřít tohle. A otevřeme si to kolo. Aby jsme mohli dělat kolo. OK. Tak jo. Takže jak se říká, máme ráno. Možná tu máme i nějakou návštěvu. Nemáme. Ale každopádně já se mu tohle zničím. Kudy se odsud jde ven, tady je těch východů víc. Hou. Tohle není východ? Je to východ, je to východ. Dobře. To ne, tebe ne. Sakra, to jsme nechtěli. To jsme nechtěli, do prčic, doufám, že mu zdrhnu. Tak teď jsem měl normálně nahnáno. Ježišmarja. Méďa. No, nechtěl bych se s tím teďkon prát, jako. Asi bychom pěkně dostali klepec od něho. Dobrý. Dojdeme k tomu obchodníkovi. A uvidíme, jak na tom budeme s časem. Možná si od něho ještě máme úkol, ale ten bych asi nechal až na další díl. No, uvidíme, jak na tom budeme s časem. Zombie kill. To mě rozčíluje, jak oni mají někdy prostě takový ten boost. Že prostě to nečekáte a najednou on se rozběhne. A už je to tady, ale. Podívejte. Ano, je to ten Joe, nebo jak se jmenuje? Joel. Tak jo. Tak jsme tady. První věc. Nejde tady nic zničit. Koukneme, hele, má tady campfire, má tady tu postel. Tak, koukneme tady do toho. No. Cement. Jako cement se nám bude hodit určitě, ale řekl bych, že se nám bude hodit až v pozdější fázi hry. Teď nám to bude zbytečně akorát zabírat místo, no. Já nevím. A můžeme mu ho prodat. Hele, krásná práce, tak máme 2 stoneové sekirky. A workbench je zničený. OK, nedá se používat. Hele, tady ještě se podíváme. Gunpowdery. Ty se nám taky určitě budou hodit. Ale jak říkám, asi až v pozdějších časech. Tak jo, nazdar Joele. Tak ukáž. Podíváme se, co nabízíš. No, jako něco málo tu má.
ale pro nás zatím asi jako nic takhle důležitýho. Má tady nějaký hadry, oblečení. Hele, co tu máme? Engine, ten se nám bude hodit jednou, až budeme stavit motorku. Hele, má tady tu double shotgunu. No. No, zajímavý věci, no. Zatím ale nic jako pro nás, ale můžeme mu tady prodat aspoň nějaký... Tohle nechceš. Tyjo. Já nevím. Já mu možná ty šípy asi prodám, protože luk stejně dlouho mít nechci. Jo, prodám... Jo, jasně, on si nezal. Painkillery mu nedám. Ale dám mu ten gunpowder. Ten cement mu prodám. Aha. To se nevyplatí asi. Jo, tady penízky. 76 peněz mi dej. Prázdný láhve si nechám. Tohle už nechceš. Náboje do pistole si nechám. Chceš šišky? Nechceš šišky. OK. Tohle chceš? To chceš. 123. No já bych si nic jako nekupoval asi. No ale já to tady ještě prohlídnu. V rychlosti to proběhnu, jestli tady něco náhodou není. OK. Tam nám někdo buší na vrata. Já doufám, že to není nějaký medvěd zase, nebo něco takového. Doufám, že to je obyčejný zombík. OK, asi ho vypneme, ale já nevím, kde je. Aha, on už je mrtvej. OK, tak nám to ušetřilo práci. Dobrá, tak jo. Obchodníka jsme našli. Já si ho ještě označím na mapě. Tak. A máme to. Hele, já si tady dám nějaký waypoint. Třeba řeknu, plácnu ho někam sem. A někam do těch míst. Já prostě do příštího dílu dojdu za kamerou. A uvidíme, co bude dál. Já bych se teda asi pro tenhle druhý díl rozloučil. Asi tady na tom kopečku. A ještě příště, než bude... Ještě asi příště, než dojdu na to místo, tak bychom tady mohli prolézt nějaký tady ty baráky u té vody. Protože... O, slyším zombíka nějakýho? Nebo to bylo moje cupitání? Slyším zombíka, takže si dáme ještě poslední kill. A tímto potom ukončím to video. Tak jo, na tomhle kopečku. A tady začneme teda příští díl asi nejspíš. Tak jo, já vám děkuju, že jste koukali na tohle video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dejte like. Popřípadě můžete dát odběr. Ale ještě prohledáme baťoch. Krásná práce. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu s číslem 3. Tak jo, mějte se hezky. Čau.